Čau, já jsem Koťák a tohle je elektrokoloběžka od Lamaxu. První věc, co si musíme říct, je bezpečnost. Důležitá je přilba, sice nesluší, ale chrání. A tak je dobrý si vytipovat nějaký plácek, kde se můžete s koloběžkou blíž seznámit. Dříve, než si svoji koloběžku ale osedláte, je důležitý ji lehce zkontrolovat. Mohlo by se zdát, že jsme připraveni vyrazit na cestu, ale pozor, je tady ještě jedna malá nachytávka, jmenuje se stojánek. Víte, co je akcelerace? To je něco, co vám umožní jet dopředu. Pro tyto účely tady máme tuhletu kouzelnou páku, kterou když dáte dolů, tak pojedete. Koloběžka má zároveň tři režimy. Ten první režim vám dovolí jet do 10 km v hodině. Doporučoval bych to začátečníkům, na nějakém volném plácku se rozkoukejte, jezděte na desítku, až si budete věřit, zmáčkněte ještě jednou, ikona bude oranžová a můžete jet až 20 km v hodině. A ty nejdrsnější motorkáři to můžou zmáčknout ještě jednou, ikona bude červená a díky tomu můžete jet, pozor, 25 kiláků v hodině. Tak, teď už se stačí odrazit a zmáčknout akcelerátor. Akceleruj! Na koloběžce si rozhodně vyzkoušejte taky balanc a zatáčení. Mami, já už umím zatáčet! Mami! Teď už stačí se s koloběžkou seznámit a vychytat svůj vlastní styl. Na koloběžce se dá jezdit několika způsoby. Verze jedu bokem, na koloběžce ale můžete jet i druhým bokem. A teď už jenom rovně. Neexistuje de facto špatný způsob! Zásadou dobrého koloběžkáře je i vyhýbat se překážkám. Ajajaj, pokud vidíte, že je venku mokro, tak radši nejezděte. A teďka vážně, nezapomeňte, že i na koloběžce jste účastníkem silničního provozu. Proto prosím, dodržujte všechna stanovená pravidla. Nejezděte po chodníku, nejezděte pod vlivem alkoholu, hlídejte si dopravní značení a dodržujte bezpečnost. OK? Základní seznámení máme za sebou. Já věřím, že potrénujete, zabere vám to pár minut a pak už můžete vyrazit do ostrýho provozu. Nezapomeňte se taky mrknout na informace, které se skrývají níže a přeju vám šťastnou cestu. Třeba se někde potkáme.